350 let se tady schází takové společenství poutníků, jako je tady třeba dnes. Buďte srdečně vítáni. A určitě vaším jménem chci také přivítat hlavního celebranta, otce Jana Graubnera. Otče biskupe, jsme rádi, že jste s námi tady a že s námi to velké výročí oslavíte. Buďte srdečně vítáni. Pěkně za milé přivítání, taky já srdečně zdravím každého z vás. Vítám této velké slavnosti vlastně k našemu společnému i osobnímu setkání s živým Kristem v našem společenství, v Božím slově i v Eucharistii. Ale dřív, než budeme moci vstoupit do svatých tajemství, stojíme před Pánem pokorně, a prosme, ať Pán sám připraví naše srdce na setkání s ním. Ať se podívá teď do našich srdcí tím pohledem, kterým se díval na nemocné, když je uzdravoval, nebo na hříšníky, když jim odpouštěl. Vyznávám se, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.